Dobrý den. Dámy a pánové, na začátek mě dovolte takovou obecnější právní teorii, jak je ten zákon konstruovaný. Jedná se o veřejnoprávní normu, neupravuje to, co můžou dělat jednotlivci, nezasahuje do nějakých soukromých práv jedince, ale vnáší nějakou restrikci, nějaká omezení a definuje, jaká ty omezení, jak by měla být velká, definuje cílové skupiny, cílové zájmové skupiny, na které dopadají. Omezuje veřejný prostor, tudíž je to norma veřejná a jakožto norma veřejná by měla splňovat určitá pravidla. Jelikož stát nemůže regulovat nic, co mu není zákonem umožněno, musí být normy veřejné formulovány velmi přesně, aby právě nedošlo k tomu zneužití té státní moci, tak jak jsem to uvedl. Toto bohužel tento zákon nesplňuje. Tento zákon na začátku přináší velmi širokou definici, na koho se regulace vztahuje. Celou dobu budí dojem, že se v podstatě nejedná o regulaci, ale že se jedná o možnost. A v závěru se dozvíte, že se vlastně o regulaci jedná, protože ten, kdo tuto možnost nebude využívat, se dopouští přestupku. A zároveň nám zákon řekne, jak se tento přestupek sankcionuje a kdo tu sankci vybírá. Čili je to klasická regulatorní norma bez toho, že by bylo jasné, koho reguluje. Proto i argumenty, které zaznívají z úst ministrů, státních úředníků, politiků, musí být v úrovni legislativní, nikoli v úrovni pocitové, tak, aby nás přesvědčili, abychom je dokázali akceptovat. Bohužel tato argumentace není vedena. Vzpomeňte si, veškerá vystoupení politiků i úředníků jsou ve smyslu, ale tak to přece není myšleno. Takhle jsme to nemysleli. Ono to je přece tak. A my jsme se sešli, my 3 ministři jsme se sešli a dohodli jsme se, že zajistíme. Já přece proti nim nic nemám. Vždyť ono přece není tak těžké si ty podmínky vyložit tak, abychom je dokázali obejít. To jsou citace, které zaznívají v našem veřejném prostoru z úst těch, kteří ten zákon připravují. Začínají nám vysvětlovat, jak ten zákon máme používat a jak máme obcházet to, co tam oni definovali. Zdá se vám ta skupina příliš velká na těch 13? Rozdělte je na 2 malý. Vždyť vy si s tím poradíte. Je to přesně ten styl, kdy napíšeme něco, co nedokážeme definovat, a pak vymýšlíme, jak bychom to něco obešli, aby jsme se do toho něčeho, čemu vlastně nerozumíme, vešli a hlavně, aby byl klid, hlavně, aby jsme ten zákon měli. Jaká ta největší rizika ten zákon z našeho pohledu přináší? Jak již jsem řekl, není jasné, koho reguluje. Ta definice je tak široká, že se do ní opravdu vejdou veškeré aktivity s předškolními dětmi. Zákon odmítá definovat četnost těch aktivit, hovoří pouze o pravidelnosti. Tím vyhověl požadavku zaměstnavatelů, aby nebyli omezováni v tom, že pokud si budou chtít řídit dětskou skupinu, která bude fungovat pouze jednou týdně, je jim to umožněno. Zároveň ale pod stejnou optikou je spolkům, kteří pracují jednou týdně s předškolními dětmi, říkáno, vás se to přece netýká, vy pracujete pouze jednou týdně. Když si přehrajete záznam z Poslanecké sněmovny z posledního projednávání, tak poslanecká verze byla přijata právě proto, aby umožnila zaměstnavatelům konat dětskou skupinu po dobu kratší, než navrhovala ta senátní verze, to je v době stanovené, zpravidla stanovené zákoníkem práce. Čili jestli nám někdo říká, vás se to netýká, vy to děláte málo často, tak my odpovídáme, no dobře, tak nám to ale někde napište, že nás se to netýká. Ale pak se to teda nebude týkat ani těch zaměstnavatelů, kteří to dělají jednou týdně. Takže tady už je vidět, že těžko se dohodneme na definici četnosti, protože ty zájmy těch dotčených skupin jsou tedy podstatně rozdílné. Nikdo nestanovil rozsah té péče. Jedna věc je četnost, druhá věc je rozsah, jestli to má být celodenní nebo nemá být celodenní. Když se podíváme do školského zákona nebo do obdobných norem, většinou je ta péče o malé děti definována jako celodenní a pak jsou nastavovány regulace. Tady opět nebyl zájem nastavit jako celodenní péči. Čili toto je bezbřehé a z toho důvodu my v tom všichni jedeme. Návrh nepřipouští, že by mohla existovat jiná péče o předškolní děti. To znamená, klade si ambici, že všechny ty regulace, které tam jsou, a ty regulace jsou pro určité typy zařízení naprosto opodstatněné a je potřeba přiznat, že Ministerstvo zdravotnictví vyšlo vstříc a snížilo pro ty menší skupiny, pro těch 12 dětí, ty hygienické požadavky, že to je do jisté míry průlomové. Nicméně tyto
požadavky nemohou být uplatněny na všechny typy zařízení, protože jak se o tom zákonu dál a dál mluví, tak my přicházíme na to, že existuje ta paleta té předškolní péče, že je velmi, velmi pestrá. A přicházejí noví a noví a říkají, no ale my to přece nemůžeme splnit, protože my buď nemáme prostory, nebo nemůžeme upravit tu dispozici. A opět argumenty, že ty nároky na úpravu dispozice jsou velmi mírné. Ano, v té vyhlášce jsou velmi mírné, protože oni nehovoří o těch stavebně technických předpisech, oni na ně pouze odkazují. Ale nikoho už nenapadlo podívat se do těch stavebně technických předpisů, čím je to doprovázeno, že počet záchodů stanovený vyhlášce je počet, výška záchodu je jeho výška. Ovšem ten záchod má nějakou stavebně technickou dispozici, která musí být dodržena. A to samozřejmě už v té diskuzi zdůrazňováno nebylo. Další velká lež, že problém lesních školek je vyřešen. Dneska ty lesní školky nejsou, přesto dovolte kratičký pár slov k problému lesních školek. Lesní školky jsou spolky stejně jako my a poskytují péči v nějakém rozsahu. Není pravda, že by všichni poskytovali celodenní a celotýdenní péči. Stejně jako není pravda, že všechny spolky poskytují péči jenom 1 nebo 2 dny v týdnu. Jsme prostě spolky, ať už lesní školky nebo my. Co to je lesní školka? Lesní školky sami sebe definují určitým standardem. Ten v zákonu není zakotven. Čili jestli ministr školství řekne, že lesní školky umí a dostane v té přechodní lhůtě roku do školského zákonu, do toho systému tedy, tak já se tedy ptám, koho tam dostane? Nás taky, když přijdeme a řekneme, že jsme teda lesní školka, tak nás taky dostane, taky můžeme být školama a taky to zvládne v té zkrácené lhůtě. Jinak když se podíváte do školského zákona do paragrafu 146, tak lhůta pro registraci školského zařízení je do 30. září 1 roku, tak abyste v příštím roce, podaná na kraj žádost, tak abyste v příštím roce se mohli v tom systému vyskytovat. Další paragraf připouští určité výjimky. Tak se ptám pana ministra, dá ty výjimky teda nám všem, když se rozhodneme, že teda budeme školy? No, asi nedá. Další věc je otázka vzdělání. Školský zákon si zakládá na stavovské určité cti, že nepedagogové nejsou připuštěni do systému formálního vzdělávání. To nikdo neřešil. V lesních školkách je zhruba 50% nepedagogických pracovníků. Jak ty se dostanou v pozici těch pedagogů do toho školského systému? No nedostanou samozřejmě. A další věc je ta hygiena. Zatímco ministr zdravotnictví řekl, že by si dokázal představit snížení těch hygienických podmínek právě třeba pro ty lesní školky, tak ti úředníci níže říkají, jak máme snížit hygienické podmínky, jak máme snížit nároky na prostory, když tam žádné prostory nejsou. Co tam tedy máme kontrolovat, když se jedná o skupiny, které jsou třeba putovní. A všechny věci si vozí sebou. Co tam mají kontrolovat? Jaký počet záchodů, počet těch mobilních toalet, co si sebou vozí, dispozici prostoru, který neexistuje? Těžko. Čili argument, že lesní školky už se začaly registrovat do systému, je naprostý nesmysl. A vždy při té argumentaci byste měli chtít, tak nám prosím řekněte, kolik se jich do toho systému zaregistrovalo, na jaké krajské úřady dali přihlášku, předpokládáte zkrácení toho termínu, nikdo nic takového neřekl, všechny argumenty jsou ocitové. Problém regulace předškolní péče není veřejnosti lhostejný. My už jsme na toto téma organizovali 3 petice, ta poslední bude uzavřena během dneška, včera večer na ní bylo více 14 000 podpisů. Čili to není úplně téma, které by veřejností nerezonovalo. A minimálně tedy těch 14 000, co se podepsalo, je přesvědčeno, že mají právo na to vybrat si typ předškolní péče. To znamená, ta jednotná kvalita, jak je nastavená, není pro ně řešením a domnívají se, že nepřináší ta pozitiva, jak jsou deklarovaná. Jediné řešení, které jsme dokázali vymyslet, je systém volitelné registrace. Dokážeme si představit elitní množinu, která bude podporována ze strany státu, která bude dodržovat ta pravidla, která jsou nastavená a každý do ní bude moct přistoupit. A nezastíráme, že jsou skupiny, kterým se toto přistoupení vyplatí. Bohužel to nejsou neziskové organizace, protože ty benefity jsou konstruované slevou na daní, o tom tady budou kolegové hovořit, na daní z příjmu. Pokud organizace daň z příjmu neplatí, není to pro ní jako pro poskytovatele výhodné. Samozřejmě to může být výhodné pro rodiče, ovšem otázka je, jestli to podpoří vznik těch nových míst, těch zařízení, protože ta neziskovost toho zařízení znamená náklady na rodiče pohybující se někdy mezi 5 až 10 000 podle typu toho zařízení. Jestli bude tady rodiče od 60 000 dětí mít na to, aby platili měsíčně tyto částky, tak pak ano, pak tento systém může absorbovat nějaké děti, které v těch školkách nejsou. Když si ovšem vezmete rozložení příjmů tak, jak jsou, tak průměrné mzdy jsou zvedány těmi vysokopříjmovými kategoriemi,
ale naprostá většina se drží pod tím průměrem. To znamená, je vůbec otázka, jestli toto může být řešením pro těch 60 000 dětí, které se tedy do školy nedostanou. Pro nás jako technické řešení, realizovatelné a takové, které nejméně ohrožuje, je to, že sněmovna nepřehlasuje prezidentské veto a začne pracovat na novém zákonu, který v sobě zakotví volitelnou registraci. Mohly by být zachovány všechny kompromisy, které zákon obsahuje, co se týká kvalifikací, co se týká benefitů, ale mohly by být jenom pro ty, kteří se rozhodnou, že to je pro ně opravdu motivační.